Dobrý večer, já tady zastupuji Tomáše Luňáka, tohle je jeho slohová práce ze čtvrté třídy na téma, čím bych chtěl být a proč. Tomáš Luňák odpovídá animátorem kreslených filmů. Bohužel tohleto jako přání se s postupem času vyplnilo, i když maminka si přála, aby Tomáš Luňák byl architektem. Tohle je obal na moji první videokazetu, na první práci po škole. Jedná se o videoklip pro skupinu Priznic. A zde můžete vidět pozadí, které se potom v tom klipu rozpohybovávalo. Je to prostě pozadí, kdy byla zvoleno mapa hvězdné oblohy, takže jsme ji skládali. Tady vidíte vlastně použití tohoto pozadí v obrazu. Jednalo se o loutkový klip, kde jsem kombinoval loutku a živého herce. Živý herec byl zpěvák Jaromír Švejdík, kterou celou dobu ležel uvnitř zkušebny, kde tyhle ty loutky okolo něho propojovaly zařízení zkušebny, tak až nakonec propojili i Jaromíra a on potom se stal vlastně v runway. Tohle to jsou první skici pro klip pro extázi svaté Terezy I'm not really optimistic. Zde jednalo se o příběh malé loutky, která byla uvězněná v pokoji, do kterého se promítala městská hromadná a veřejná doprava. Loutka měla jenom jednu ruku, tady můžete vidět pár jako skic z tohoto jako klipu, vidíte jednu její ruku, loutku spící, což je takový leitmotiv celé mojí tvorby, jak jsem při výběru tohoto materiálu zjistil, že mám skoro všude ležící nebo spící postavu. Tohleto je další klip pro Ecstasy of Santerism, jmenoval se Local Distortion, kdy jsme se rozhodli, že dáme prostor všem lidem k dobré vůle a těm, co si za to zaplatí. Jednalo se o to, že vlastně každému bylo určených 15 vteřin, člověk si mohl vymyslet, co tam bude chtít, my přijedeme a natočíme. Zde vidíte prvních 6 odvážných a zde vidíte další 6 odvážných. Poslední chlapec, který tady jako je v tom posledním frameu dole, si přál, aby nebyl nakonec, tak jsme samozřejmě ho dali nakonec, protože většina klipů se na konci ustříhává a nikdo ho asi neviděl. Další, jediný, kdo ho potom potkal, byl letos Honza Muchov ve Varech, kdy pracoval na recepci. Tohle jsou skici pro klip Matouše Godíka alias ZKA4T. Ten klip se jmenuje Politý a byly z jeho jediné desky. A když jsme se rozhodli, že stvárníme milostný příběh dvou jeřábů, kteří se jdou po práci odskočit na čaj. Tohle je jeden z frameů z tohoto klipu, kdy se po konzumaci čaje pytlík zrecykloval do takovéhoto balónku, který si jako jeřáb odnesl postupně domů. Tady můžete vidět, jako z ty jeřáby neuvidíte, ale tohle je asi finální frame, tam jsme směřovali. Tohle je Happy PR, klip pro Happy PR, pro skupinu Citizens, které jsme se rozhodli, že zpracujeme největší kliše v rámci rock'n'rollu, a to je, že kapela vystupuje na střeše. Kapelu jsme poskládali z členů, kteří z kapelu vůbec, který v kapele nevystupují, ale nějakým způsobem se kapely jako dotýkají. Tohle je Jaromír Švejdík a Valérie při klipu, z klipu Here Impression, který byl fungoval jako trailer na novou desku skupiny Here, a nechali jsme je tančit v tomhletom prázdném prostoru Akropole. Zde můžete vidět světla, které se normálně do neukazují. Tohle je pohled do šatníku Ivy Frilingové. Jsou to fotografie, které jsem si pořídil za účelem kostýmní zkoušky, aby jsem postupně jako vybral ideální kostým pro Ivu, která nakonec jako byla zabalená v kabátu a tyhle ty věci se nikde neukázaly. Akorát tady v tom zeleném potom ležela. Tady tohle je Iva v rámci jako natáčení. Celou dobu nosila sebou dva kufry, do kterých jsme se rozhodli, že vložíme jejich životy. Jeden život, tady ten větší byl, v tom větším kufru byl život pařížský a ten menší byl život pražský, který se teprve měl odehrávat. A potom, co Iva usla, ano, to je ten leitmotiv, postavička přešla z jednoho kufru do druhého. Tohle je záznam z jednání s divčím návrhářským duem Lída, kteří mě oslovili na to, abych šel natáčet film pro jejich kolekci, která byla ovlivněná Nebe nad Berlínem. Jediné, co jsem si z toho odnesl, byly poznámky, kdy vlastně odjíždíme. Tady vidíte jako obrázky z tohoto natáčení. Celé natáčení jsme se rozhodli, že budeme koncipovat jako vystřižené scény, nebo spíš jako další pokračování a torzo Wendersova Nebe nad Berlínem.
kombinovali jsme dva materiály, amatérskou Super 8 a amatérské video. Tohle jsou další skici pro klip skupiny Priznit, který se jmenuje Střepy. Písnička vznikla tak, že si Jaromír Švejdí, který jezdíval z domu z Prahy do Jeseníku, zpíval v autě a celou jsme se rozhodli, že pokoji natočíme v autě jako cestou z Prahy. Tohle to je jako okamžik z toho klipu, který v tom klipu probíhá asi pár frameů. Vy máte možnost ho vidět 20 vteřin, je to vlk, kterého potká Jaromír Švejdík na cestě. Potom potkával další zvířátka a ráno, když se rozhodnilo, potkával zvířátka, které byly přejaté automobily. Tohle to je seznam, nebo spíš takový podklady pro práci. Jsem byl oslovený UP závody, abych zpracoval jejich historii, tak jsme dostali veškeré katalogy a z těch jsme začali postupně skenovat materiály, které nás nějakým způsobem oslovovaly a z těchto materiálů jsme potom dál skládali jako krátký film. Zde můžete vidět dvě etapy, ta horní, to je část, která se odehrála do druhé světové války, kdy jsme vycházeli z veletržních vizuálů, kdy jsme postupně rozložili takovou skládačku, ve které se ukázaly veškeré produkty do druhé světové války a tady tohle je udělané tetry, které jsme udělali z Univerzálu. A tohle je poslední práce, je to svatební pozvánka pro Michala Nanoru a Majdu. Bylo to všechno tak, jak se to nemá dělat, dostali jsme materiál, řekli jsme si, že to setříme za 5 minut, setřili jsme to za 5 minut, zkomprimovali, dali jsme přesto potom v plugin, který simuloval film a japonské titulky. Děkuji.